A já jsem Mel. Jo, dobrý nápad. Kdo mě miluje? I'm so lucky, I'm so lovely, lovely.
já ne. No to tady bylo klepnu to, nesmí klepat. Jo, no klepnu tady jako tady to dopadlo. Tady nejsi na chatě, ty vole, tady to je jak z dekoračního časopisu. Já vím. Poslouchat od jí mami. To jo. Ty vole, spolu to jak sračky. Tebe, mami. Maminko. Mami. Na maminko. Maminko. Nebo na koní. Na koho? Na lesbu. Měli kozu lesbu. No, my máme v sobě sperma. Hezky, dobře ona. Ty to jo. Jo? Ne, no, ona je hrozně silná. Jo, veď, 30% ty piču, to je jak vodka. Ona je hrozně silná, že mi to pochází. Ty vole nás. Tohle by si kde je nějaká Denisa. Nebo jaká, ty vole, nevím, hej, tady